Kamile, co ty a vztahy? Co já a vztahy? No. Já bych tady nechtěl rozmazat, rozmazovat tvý ex vztahy. Máme tady nějakou fotku, prosím vás? Ježíši Kristelus! To není možný! Kamile, pojď. Pomodlíme se spolu. Musíme. Dej ruce k sobě, jdeme se pomodlit. Výborně, čekej. Bože. Bože. Jestli na kazbu někdy přijde depka. Mám opakovat po tobě. Samozřejmě, bože. Bože. Jestli na kazbu někdy přijde depka. Jestli na mě někdy přijde depka. Tak ať si vzpomenu. Tak ať si vzpomenu. Že s Kristelusem žije řepka. Že s Kristelusem žije řepka. A brzy ho z toho klepne Pepka. A brzy ho z toho klepne Pepka. Amen. Amen. Perfektní, zvládnu z toho. To jsi naučil, když tvoje ex četla ty různý knihy o duchovnu? Máme tu nějaký video, prosím vás? Já se netajím tím, že strašně moc čtu, ráda to na svůj Instagram dávám. Strašně moc čte? Fakt, že čtu, ale svoje tipy na knihy, které se tam mnohokrát Instastories objevily. Je to spíš teda New Age do jistý míry. Co je New Age? Literatura. První kniha, kterou vám chci nějakým způsobem prostřednictvím recenze předat a doporučit, je od Emmy Slate. Volnost. Volnost. To jsem jí dal já. Je to příběh Volnost? Člověka, je to autobiografie. To ti, moc nedávala, víš? Právě na realitě strašně moc ráda, že já jsem štír. A ty věci ráda jako probádávám takzvaně od spodu, ale... Probádávala tě taky od spodu? Občas jo. Občas jo. Dobře, jenom za odměnu, víš? Dobře. Tak, kde se to tam tak šíleně směje? Nesedí tam náhodou? Ne, dobrý. Tak, Kamile, díky ti moc za rozhovor. Dozvěděli jsme si toho spoustu. Vlastně nic, ale taky všechno. Jak se ti to líbilo dneska? Bylo to strašně divný. Byl to horor, že je to halloweenský díl? To byl. Jo? A to si ještě netočil kolem neštěstí. Dámy a pánové, zatleskejte Kamilovi, který jde ke kolem neštěstí! No, do lidí ze schodu, já vím, že máš komplex, že jsi malej, ale... Tak vyber si číslo 1 až 24. 24. Kamile, když padne 24, můžeš vyhrát merchota delfína. Třeba takovouhle krásnou čapiču. Ale když ti to číslo nepadne, musíš udělat to, co řekne... A delfín, tedy já. Jdeme na to! Tancuj příšerně. Kamile, já na tobě vidím, že nejsi úplně ještě srovnaný s tím bouřlivým rozchodem, který jsi za svůj život měl. Proto by jsem rád, aby jsi se zúčastnil mý párový terapie, aby jsi si znova mohl prožít to, co se ti stalo s Ježíš Kristusovou. Takže prosím, jdi k našemu green screenu a všechno ostatní se dozvíš. Dámy a pánové, potlesk pro Kamila Kazmu Bartoška! Dámy a pánové, zdraví vás párový terapeut a delfín MD. Právě teď se nachází Kamil před green screenem a projedeme si jednu scénku z jeho života. A to byl bouřlivý rozchod se svojí ex-přítelkyní Kateřinou Kristelovou. Bylo to o tom, že Kazma se dozvěděl, že ho Kateřina... Pravděpodobně, ale určitě podvádí. Stojí na balkoně, výborně. Jsem tady. Čumíš na černě a gáti k tomu pustím hudbu, vydrž. Nejhoršině tady to tak fakt vypadá trochu. Takže Kamile, zuříš. Všechno jsi se to dozvěděl. Ne, můžeš to nikdy pochopit. Výborně. Kde je ta kurva? Kde je ta kurva? Teď vyhazuj ty věci, všechno jí to koupili. Všechno jí to koupili, ty hamstři, všechny ty Louis Vuittonky. Na druhou stranu, ven! Kam to házíš? Ven, na druhou stranu. Nešpatně to házíš! Házíš to do bytu! Házíš to z bytu! To je debil! Na druhou stranu tam! Takhle se jí nezbavíš! Házíš to za sebe! Já jsem debil, já to hodil dovnitř! Ty svině! To je ono! Kamile, opři se do toho! Házej! Dostaň ze sebe ten štek! Špíno! Pojď další kabelku, něco cokoliv, házej! Jak jsi mi to mohla udělat? Výborně, Novotný měl pravdu. Tak. Teď jsme došli k druhému obrazu.
Všechno to viděla Kateřina Kristelová, která právě teď přišla do bytu a přichází na balkón a jde za Kamilem. Ježi, ona je fakt podobná. Řekni, Kamile, ahoj, co se lásko. Děje? Kamile! Ahoj, lásko. Ahoj. Co, proč jsi to vyhazoval? Já jsem to viděla. Já jsem jela zrovna tramvají a viděla jsem to. Dřív jo, tě nejela v tramvaji, kecá, přivezí nějaký hamstr. Ty jsi nikdy v tramvaji nejela. Tak jela jsem tím druhým, trolejbusem, parametrem. Já jsem tě viděl. Co? Co jsi viděl? Viděl jsem tě, ty couro. Počkej, Kamile, zůstaň, přineste štafle, řekněte si to z očí do očí. Produkce štafle, okamžitě. Tak, Kamile, vylez po štaflík, řekněte si to z očí do očí. Otec se na Kamila, tak, Kamile, povídej. Já jsem tě miloval a... Petr. Ty jsi se ke mně zachovala jako svině. Ale to není možné, Kamile. Dobře, Kamile. To je nebyl, ty vole, za tohle nás zavřou, ty vole. Kamile, řekni, řekni, že s ní končí, že takhle to nejde. Tyhle poslední kabelka, kterou jsem ti koupil. Jasný? Cože, ale co jsi to udělal? Poslouchej mě. V tu chvíli. No, řekni to. Není to o materiálních věcech. Miluju tě. Produkce Řepku! Tak, přišel Řepka. Dopředu, Řepka je mezi váma. Kamile, Řepka tě začne mlátit. Mlát se Řepkou. Co to děláš tu, Řepku? Co to děláš? Mlát se tou Řepkou. Řekni, řekni, Kateřino, tak si vyber. Tak. Jdi si vybrat. Vybrala si Řepku. Kamile, mrzí tě to, odcházíš. A něco jí řekni, poslední proslov. Kamile, neskákej! Nestojí to za to cizí život! Kamile, ne! Neskákej! Kamile! Kamile, neskákej! Kamile, skoč! Skoč! Oba! Ranila jsi mě, mít si ty! Ale neskákej hlavně na moje auta! Dámy a pánové, terapie je u konce! To nebyl Kamil Kazma Bartošek! A Kristelová. Tohle si slízneme, Rockstare, vole.